Vítězstvím Králova pole 83-76 na palubovce Žabin se protáhla série, během níž v brněnském derby nevyhrál domácí tým už na 9 zápasů. Zatímco se předtím hrálo s divákama, tak se může říct, že třeba tam je nějaká určitá nervozita, teď se hraje bez diváků, takže to vlastně na to vůbec nemá žádnou roli. Nevím, nedokážu tohleto zhodnotit, no, proč vyhrává hostující. My jsme do zápasu vstoupili velmi dobře. Bránili jsme, jak jsme měli, v útoku jsme hráli, co jsme měli, a šlapalo to. Pak teda ke konci jsme dostali pár košů, takových náhodných, ale nakonec jsme teda vyhráli, za což jsem ráda. Atmosféru brněnského derby, i když bez diváků, zažila Renáta Březinová poprvé. Po přestupu z Hradce to byl teprve její druhý zápas v dresu KP Brno. Jelikož nejsem brněnská, jak to nějak neprožívám, ale je vidět, že ty zápasy jsou jiný. Když jsem hrávala za Hradec, což Žabinama, tak mi to tak tvrdý nepřišlo. Tady se holky asi fakt řežou. Ani 13 bodů Michaely Vondráčkové Žabinám k vítězství nepomohlo. Domácí křídelnici navíc chyběly jen další dva k tomu, aby dosáhla na 2000 bodů v nejvyšší ženské soutěži. Vůbec jsem to nevnímala, samozřejmě jsem na to o tom věděla, protože mě to řekli lidi kolem, ale kdyby mě to oni neřekli, tak já to ani jako nevím. A pro mě je důležité, aby tým vyhrál, dneska se to nepodařilo, a to, jestli jsem dala 13, 15 nebo 4, to je mě úplně jedno.